Dneska stojím u jednoho z náhonů řeky Chrudimky, který je na Valše. To je těsně pod nemocnicí, takže dříve tady úplně nečištěné běhaly sem všechny splašky z nemocnice. Byla tady taková hustá bílá pěna, smrad, prostě hnus. Cesta, která vede podél náhonu, tak ta je vlastně kolem lehkoatletického stadionu a končí u koupaliště, takže byla poměrně pro nás dost frekventovaná. Na koupaliště jsme v létě chodili poměrně často, dá se říct denně. Tady podél řeky to byl ráj rybářů, kteří si nahodili své udice. No a samozřejmě tady v té špíně zřejmě chytali a konzumovali i nějaké ryby. Dneska, jak vidím, to je tady čisté. Vypadá, že se o to město celku stará.